Dneska zůstaneme u koncernu, ale nebude to ani Škodovka, ani Volkswagen, ale bude to španělský kolega. Bude se jednat o Seat Leon s motorem 1.4 TSI a 92 kW. Ahoj, zdraví vás Matěj Horňák z Výběrových aut. Hned za začátek se chci omluvit, trošku změna. Musím na jinou pobočku, protože byl takový lehký nedorozumění mezi mnou a klientem a auto je na jiný pobočce. Takže přejíždím na druhou pobočku a ukážeme si auto. Tak už jsem konečně na správné pobočce a pojďme si ukázat auto, které jsem v úvodu sliboval. Si ukázat studený start. Teď nám tady chodila nějaká kočička nebo nějaká kuna, ale jinak studený start auta za mě je v naprostém pořádku. Studený start za mě je v naprostém pořádku. Pokud jste slyšeli v pozadí takový ten kvílivý zvuk, jedná se o klasický projev startéru u těch 1.4, vidím to i u zánovních vozidel. Tohleto auto je z roku 2015, na je to má zhruba 128 000 km a za mě zatím je v naprostém pořádku. Pojďme si teda ukázat, jestli máme něco lakovaného, popřípadě nějaké kosmetické vady a potom se s autem půjdeme sjíst. Auto má původní hodnoty laku, ale má poměrně nespočet kosmetických vad. Teď se teďka pojďme ukázat. Tohle to je naprostá klasika, hrana nakladací v kufru. Co ale za mě je trošku rušivější, tak určitě tenhle ten pravý zadní blatník, nevím do jaký míry to uvidíte, ale je trošku poškozený, co se týče nějakého povrchu. Bude určitě potřeba vytáhnout. Na lakování bych to úplně neviděl, ale samozřejmě pokud to bude chtít mít klient opravdu hezký, tak bych se do toho laku raději pustil. A to samé i pravý přední blatník, který je tímhletím způsobem takhle zdeformován a rozhodně nevypadá úplně nejlépe. Takže to jsou dvě takové závažnější věci, které bych na tom autě chtěl vypíchnout. Dále má auto takový ty klasický škrábanečky, já nevím, jestli to je od nějaký myčky nebo od nějakého keře třeba, jestli to auto někde projíždělo, jezdil se někdo na chatu, spíše to odpovídá rodinnému používání, kdy buď to starší lidi, anebo rodina jezdila někde na chatu, na chalupu a podobně. To auto vypadá celý dodřený. Opravdu, co se týče kosmetiky, tak je tady toho trošku víc. Samozřejmě nějaké závěrečné rozhodnutí musím nechat na klientovi, zase mu to pozdává nebo ne. Pojďme se pojít ještě na interiér. Z sedačka u spolujezdce nějaký flek, co ale určitě typuju, tak auto je vyčištěný. Taková ta klasika u koncernových aut, obzvláště u Škodovek a u Seatu, takhle ohmataná řadička. Kůže kolem řadící páky je opravdu horší kvality, takže vypadá tak, jak vypadá. Naopak Seat má za mě určitě kvalitnější kůži na volantu, jak vidíte, vypadá opravdu i po 128 000 km velice dobře. Jinak v interiéru nebo na interiéru nemám žádný zásadnější problém a musím říct, že působí velmi dobře a hlavně krásně voní. Půjdeme teďka si auto zvednout. Bohužel neumožní mi tady, i když jsme kousek vedle nějakého autorizovaného servisu, tak bohužel mi neumožní auto si zvednout na heveru, ale nic jiného nezbývá, než zase vytáhnout svůj oblíbený hevírek a auto si zvednout ručně.
Tak, pojďme si ukázat podvozek. Jsem celkem po té jízdě zvědavej, co najdem. Věřím tomu, že nic, protože za jízdy se auto chovalo naprosto bez jakýchkoliv problémů. Co se týče nějakých silem bloků na předních ramenech, manžety a podobně, tak vypadá, že je auto v naprostém pořádku. Vidím tam drobný únik oleje kolem turbodmýchadla. Dále, jak vidíte, tak je malinko načatý vlnovec výfuku. Já nevím, jak moc to vidíte, ale myslím si, že minimálně rok to ještě vydrží. Samozřejmě poznáte to ve chvíli, kdy začne ten výfuk trošku foukat. Tady slyším, že někdo tady chodí kolem auta. Doufám, že mi nezhodí hever dolů na zem, abych neležel pod autem. Ty vole, co je, vole? Ty vole, to někdo se mě ptá, jestli mluvím rusky, ty vole. Teď se mě bojím vylíst, jo, protože... Ty vole, se bojím, ty vole. Nic. Doufám, že přestanu otravovat. Vždycky miluju, když někoho zajímá, když prověřuju auto. Nic, pojďme si ukázat dál. Co se týče druhé strany, tak taktéž v naprostém pořádku. Co se týče nějakých silem bloků a podobně. Vole, pošel jsem tady toho auta, když ho tady prověřuju. Ach, bože. Jo, prostě vidíte, že někdy se setkáte opravdu se zvláštníma věcma na prověrce a musím říct, že mi to není vůbec příjemné, že mi tady lezou do auta, když pod ním ležím, že jo, samozřejmě. Jinak, co jsem ještě, když jsem se díval na ten podvozek, tak já musím říct, že mi to fakt velice nepříjemné, protože já vlastně nevím, co od nich čekat, jo, že prostě opravdu tady ležím pod autem a někdo se mi tam prostě hrabe v autě. Ještě je trošku lehce orosanej levej zadní tlumič. Takže nejspíš bude potřeba vyměnit zadní tlumiče, je to taková standardní záležitost u těchto koncernových aut. Ale nic závratného, to není samozřejmě to adaptivní tlumič, takže cena opravy je zhruba, nevím, kolem 3-4 tisíc korun. A musím říct, že jsem fakt velice nervózní z toho, jak tady někdo chodí kolem toho auta pořád. Protože není mi to vůbec příjemný, hlavně mám tam sice kozičku, ale prostě není to příjemný, jo. Nic, já lezu ven spod toho auta, jsem zvědav, co tam zase za exoty je venku, ty jo. Je mi to, ty vaše do mě kopu normálně. Ty vole, co mi kopeš, vole? Panáčku, co si jako myslíš, to je naše auto? Náhodou, ty vole, to je moje auto. Já jsem lezu z Berouna, z Nižbora. Jestli jdeš z Ústí nebo odkud, mi to úplně jedno. Ale já mám už půl hodiny zamluvený. No, já dva dny, ale to co? Hele, poslouchej, ty vole. Tak popravdě, kolik z vás si teď myslelo, že jsme se tady poprali s Matějem? My jsme se teda poprali, ale já jsem nevyhrál. A už jsme v pohodě teda, no. Ale tak, co by vás zajímalo? Já jsem rád, že jsem se s tebou konečně potkal, Davide. Je pravda, že do dneška jsme se fakt vůbec nepoznali, nikdy jsme se nikdy nepotkali, a ačkoliv se známe z videí a z povídání našich klientů, tak nikdy osobně jsem Davida neviděl a jsem za to moc rád, že jsem se s ním konečně potkal. A třeba to nebude naposled, no, uvidíme. Třeba vymyslíme nějaký společný výjezd do Německa nebo něco podobného. Vidíte, já jsem vždycky Matěje pozdravil v videích. Mí zákazníci to znají. Matěj se mi vždycky líbil ve videích. Jinak my nejsme taková klasická konkurence. Dá se říct, kdybyste mezi náma chtěli dělat, jakoby hledat rozdíl, tak Matěj se víc věnuje jednomu klientovi a já se zase víc věnuju více klientům. Takže ty jsi taková továrna na auta. Prostě. Já jsem taková továrna na auta a Matěj je taková individuální péče prostě. Takže kdo chcete takovou tu speciální péči a kolikrát říkáte, já vám dám víc, věnujte se jenom mě, já na to tolik čas nemám. Ale třeba Matěj zase na to čas má, ale víceméně děláme stejnou práci, potkáváme se v té práci, potkáme se se stejnýma věcma a řešíme vlastně stejný problémy celou dobu. Takže... A hlavně, co bych řekl, hlavní myšlenkou, že se to snažíme dělat stejně dobře, spolehlivě a hlavně s nějakou kvalitou. To si myslím, že je to nejdůležitější. Máme stejné myšlení, neděláme to jen pro peníze, ale proto, aby klienti byli spokojení, a to si myslím, že je to nejdůležitější. Ale je to tak, no. Vy to znáte z našich videí prostě, no. Víte co, ono? Můžete komukoliv vnutit, co chcete, ale kolik vnutíte takových aut.
proč myslíte, že mnoho kolegů není třeba na nějakých sítích, i když se jim líbí ty sítě. Ono není jednoduchý se postavit po každý ke své práci prostě. Tak nám tady projela pořádná Audina, ty, málem nám přejel nohu. Jinak ale, kdo uvidíte Matěje? Hrozně veliký. Ale hrozně veliký, asi tak o metr víc jak já normálně. Tomu nemůžete nikdo vyhrožovat, pozor na to. Tak my natočíme ještě nějaký video pro vás, Matěje, jestli chcete, tak nám to dejte do komentů, jo? Super, díky Davide. Hezký Vánoce, dodatečně. A hezký nový rok. Přesně tak, hlavně zdravíčko všem. Mějte se. Čau, čau. Ahoj. Tak přátelé, a ještě takovej drobnej dodatek. Já jsem vlastně ani neřekl, v jakém stavu to auto je, protože to setkání s Davidem pro mě bylo velice příjemné, ale ještě abych se vrátil lehce k tomu Seatu Leon. Na můj vkus trošku víc odrbaný ten pravej bok. Co se týče nějakých problémů, tak podvozek, zadní tlumiče na výměnu, horší vlnovec výfuku, ten jsme si taky ukazovali, pořešit tu estetiku a jinak auto velice zajímavé. Kdyby tam nebyl ten problém s tím pravým bokem, tak bych řekl, že to auto působí jako zánovní. Takže teďka je to spíš na klientovi, jak se rozhodne, jestli mu moc ta estetika bude vadit nebo ne. Každopádně ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat za to, že mě sledujete. Věřím, že tenhle díl byl zase něčím zajímavý. Já jsem rád, že jsem se setkal s Davidem, protože je to opravdu velmi zajímavý člověk. A dávejte na sebe pozor, opatrujte se, přeju vám krásný Vánoce a nezapomeňte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.